Soukupa, jsem čerstvý terapeut metody RUŠ a ve zkratce vám řeknu jedno jediné. Na cestě za štěstím vám brání negace, které máte v sobě. A metoda RUŠ je ta nejlepší, nejšetrnější a nejrychlejší metoda, kterou si dokážete své negace zjitřit a vyčistit a na cestě za štěstím nepostupovat po klučky, ale utíkat. Přeji vám hodně štěstí, lásky, kupte si knížku, přijďte na terapii, nebo ideálně přijďte na kurz. Mějte se krásně.